Dobrý den, přátelé! Dnes je 20. června, je 152. den roku a k tomu čtvrtek, takže jsme ve druhé polovině týdne a před námi je poslední monitor, poslední v tomto týdnu. 20. června má svátek květa, kteréž to jméno je zkrácenou verzí jména Květoslava. Dnes se vyskytuje i jako samostatné jméno, stejně jako mužský protějšek Květoslav pochází z latiny. Květoslava, a tedy květa, je jménem, ze kterého jde cítit vůni květů. Nositelky jména jsou doslova květinové ženy, vonavé a přitažlivé jako neodolatelné květy. Příbuznými jmény jsou jména Květuše a Květomila. O mužském protějšku Květoslavovi jsem již mluvil. Jméno se jako Kvetoslava vyskytuje i na Slovensku, srbská verze Cvetislava a Cavtislava a bulharská Cvetomira. Jde o slovanské jméno, které vzniklo překladem původně latinského jména Flora či Florentia. Některé teorie původu ho spojují také se srbským jménem Cvetislava, stejně jako jméno Flora i jméno Květoslava, tedy i Květa, Překládá se jako květoucí, květinová či květinami oslavovaná, anebo ta, která oslavuje květ. Jménem květa bylo prý u nás pokřtěno 63 žen, takže jsou na 897. místě v popularitě. A když už jsem mluvil o květoslavách, tak těch prý je 22 921, takže ve jméné statistice zaujímají od 837 stupínků lepší postavení, takže jsou na 60. místě. Ale dnes má kromě květy svátek také Květuše, Dina a Rafael. A na Slovensku má svátek Valéria, tak jim všem popřejme vše nejlepší. Ještě připomenu, že dnes je Světový den uprchlíků. A je tu naše malé historické okénko. 20. června roku 451. Římské vojsko pod vedením Flávia Aetia porazilo hunského vládce Attilu v bitvě na katalaunských polích. 20. června 1410 přečetl Jan Hus v betlémské kapli apelaci odmítající ničení vyklefových knih. 20. června roku 1415 rozhodl koncil o spálení husových spisů a jeho učení je zavrženo. 20. června 1440 v Praze proběhla volba krále, bavorský vévoda Albrecht však nabídnutou korunu o několik dní později odmítl. A roku 1621 20. června mimořádný soud nad českými pány po porážce na Bílé hoře překonal očekávání. 27 účastníků povstání bylo odsouzeno k trestu smrti. Byli mezi nimi tři páni, Václav Budovec z Budova, Krištof Haran z Polžic a Bezdružic a Jáchym Ondřej Šlik. A dále sedm rytířů a sedmnáct měšťanů, mezi nimi i rektor Pražské univerzity Ján Jesenský Jesenius. 20. června 1628 moravské stavy složily na sněmu ve Znojmě přísahu poslušenství nově korunovanému českému králi Ferdinandovi III. A 20. června 1848 se narodil Josef Václav Myslbek, sochař, autor pomníku svatého Václava na Václavském náměstí. 20. června 1863 Jan Neruda dováží do Prahy první román Žila Verna pět neděl v balóně. A 20. června 1877 instaloval Alexander Graham Bell první komerční telefonní síť v Hamiltonu v kanadském Ontáriu. Roku 1889 došlo k druhé stávce horníků v Kladně. A ten týžden téhož roku se narodil významný francouzský odbojář Jean Moulin. 20. června 1896 po 14 letech Tomáš Garik Masaryk byl jmenován řádným profesorem Perské univerzity. A 20. června 1920 zahájili elektrické podniky Královského hlavního města Prahy pravidelný provoz moderní autobusové dopravy v Praze. V roce 1927 20. června se narodil Vyacheslav Michajlovič Koťonočkin, ruský režisér a malíř, tvůrce kresleného seriálu Jen počkej zajíci. Ano, slyšeli jste správně kotěnočkin, ovšem seriálu byl uváděn jako kotinočkin. 20. června 1963 byla mezi Spojenými státy a Sovětským svazem zavedena tzv. Horkálínka. A 20. června 1969 vláda Československé socialistické republiky rozpouští Studentský svaz v Československu. No a 20. června roku 2001 byla ukončena výroba vozu Škoda Felicia. To je z historie, kterou jsme zkráceně viděli z našeho malého historického okénka vše, a protože nemáme dnes k dispozici žádnou pronostiku, tak už jen dodám něco o teplotních rekordech k 20. červnu. V roce 1821 byl nejchladněji pouze 7,2 stupně C. Ovšem před 11 lety, v roce 2013, bylo pěkné horko. 34,6 desetin Průměr pak k 20. červnu je 18,3 stupně Celsia. Tak až jsme na konci dnešního úvodu, takže monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Jdeme na to. Německy psaný portál Anzage.org, Org, tedy oznámení Org, napsal Žurnalistika jako čistá propaganda bez jakékoliv diskuze? Říkat jen to, co odpovídá systému. Jako konference pro digitální společnost je re publika setkáním moderní levicové probuzené žurnalistiky. Na letošním ročníku této akce, kterou každoročně pořádá Endemile, byly obzvláště objevné dva projevy, které od té doby zbudili velkou pozornost, jednak projev novináře Tila Junga, který chce novinařinu formovat v souladu s propagandou, a spisovatelky Caroline Mkeové, která chce v Německu zrušit kulturu diskuze. Podle Duden je propaganda systematické šíření politických, ideologických nebo podobných myšlenek a názorů s cílem podnítit diskuzi. Tato definice přesně odpovídá pracovní náplní moderní žurnalistiky, kterou 38-letý novinář Tylo Jung v Berlíně popsal takto. Novináři by měli informovat lidi o tom, co by měli vědět, ne o tom, co chtějí vědět. Klíčová otázka zní, kdo rozhoduje o tom, co by oni, tedy občané, měli vědět. Zde přichází na řadu levicí ovládaný establishment a vláda semaforů. V naprostém protikladu k tomu se skuteční novináři Ala Hans-Joachim Friedrich kdysi zavázali, že budou zobrazovat realitu a zprostředkovávat témata, která lidmi hýbou, a to co nejobjektivněji a nejvyváženěji. Dodnes platí následující Friedrichsův výrok: Dobrého novináře poznáte podle toho, že se nespojuje s žádnou ani s dobrou věcí, že je všude, ale nikam nepatří. Výše uvedená definice Tilo Junga naopak novinářství přejmenovaná na prostorovou žurnalistiku, názorovou žurnalistiku, vzdělávací žurnalistiku, státní žurnalistiku nebo klimatickou žurnalistiku. Nejeden čtenář mainstreamových médií si položí otázku, nemáme už dnes tuto achilovskou žurnalistiku? Ať tak či onak, nová žurnalistika proklamovaná na berlínském veletrhu Republika 24 neodpovídá názorové pluralitě v demokracii, ale spíše totalitnímu systému. A to v Německu nechceme. Zrušit kulturu diskuze Karolin Mkeová, nositelka mírové ceny německého knižního obchodu za rok 2016 a profesorka doktorka Klaudia Kemfertová, vedoucí oddělení energetiky Německého institutu pro hospodářský výzkum, vedou v Berlíně kampaň za zrušení diskuze, dialogu a nesouhlasu, samozřejmě také, ale zejména v žurnalistice, zejména pokud jde o závažná témata, jako je koronavirus, migrace, válka a změna klimatu. Podle toho jsou nesouhlasné názory a kritika nežádoucí, protože překážejí. To je vše. Pokud tomu nevěříte, poslechněte si to. Mladá novinářka Larisa Fuseová z Apollo News tomuto nehoráznému výroku nositele ceny míru oponuje. Ještě nikdy jsem neviděla tak podnětnou výzvu k úzkoprsosti. Každá diskuze samozřejmě vždy probíhala ve formátu pro a proti, Argumenty a protiargumenty jsou předkládány, zdůvodňovány a vzájemně zvažovány v debatě, která může být velmi vášnivá a jejím cílem je vyvrátit argumenty nebo dosáhnout kompromisu. Pokrok znamená, že v diskurzu převládají lepší myšlenky. Vědecký pokrok není nic jiného než proces neustálého falšování teorií. Tato kultura diskuze platí již od dob osvícenství. Nemá to nic společného v uvozovkách s rámováním, jak se domnívá MKová, která doslova řekla: Opravdu bych vyzvala, aby se nikdo, kdo je pozván, neúčastnil rámování zvaného pro a proti, opravdu bych prosila, je to jednoduché, to musí, to musí přestat. Musíme přestat používat toto rámování. Ano, neustále jsme vedeni k tomu, že existují stejně hodnotná, stejně rozumná protichůdná stanoviska ke všem otázkám. To je, mohli to tak říci, prostě blbost. Musíme s tím skoncovat. Je to také určitá forma sebemrskačství, když se musíme sjednocovat pouze ve formátu pro a proti. MKová versus Kant a MKOvá pokračuje. Ne, musíme ji zrušit. Vede přece k tomu, co je pak tematizováno jako rozdělení společnosti a je zase tematizováno stejnými talkshow, které ji vytvořili – takže každý, kdo je pozván, opravdu každý, kdo je pozván, mimochodem i z jiného důvodu, ano, protože ve chvíli, kdy je paní Kemfertová pozvána, aby se vyjádřila pro nebo proti nějaké otázce, začne přemýšlet o něčem víc než jen o tom, co si vlastně o dané otázce myslí. Nejenže bude o dané otázce jednoduše diskutovat a případně také tematizovat pochybnosti o sobě samé, rozpolcenost a nejistotu, ale celou dobu bude pracovat proti opačnému postoji. Je to také určitá forma sebestrukturace. Druhá pozice nebo odlišný názor je tedy hloupost a polemizovat s ní je podle MKL škodlivá. A také říká, pokud se máme sjednotit v tomto formátu pro a proti, kde jsou věci složitější, tak prosím nečtěte tyto věci, prosím nechoďte na formáty, nenechte se zvát na tyto formáty. Je to opravdu systematické ničení rozumného, racionálního, diferencovaného diskurzu. Je třeba to zrušit. Jen pro vaši informaci, diskurs. Znamená rozhovor mezi dvěma stranami. Bez kladů a záporů není diskurzu. Co znamená diskurs pro Karolin Mkejovou, když ho chce zrušit? Nic víc. Je to konec odpovědného občana a začátek občana jako nedospělého subjektu. Immanuel Kant napsal: Osvícení je vystoupení člověka z jeho nezralosti, kterou si sám způsobil. Nezralost je neschopnost používat svůj intelekt bez vedení druhým. Tato nezralost si je způsobuje sama, pokud její příčinou není nedostatek rozumu, ale nedostatek odhodlání a odvahy jej bez vedení druhých využívat. Sapere aude. Měj odvahu používat své vlastní porozumění, je proto heslem osvícenství. K tomuto osvícenství však není zapotřebí nic jiného než svoboda. A to v skutku ta nejneškodnější ze všech, které lze nazvat svobodou, totiž veřejně užívat svého rozumu ve všech záležitostech. Co je zde vlastně absurdní? Emkeová naproti tomu prohlašuje sebemrskačství za sebemrskačství, neboť podle jejího názoru je dialog jako sokratovský princip mezi lidmi, kteří používají vlastní rozum bez vedení druhých, to je bez vedení odborníky, elitami či moderátory sebemrskačstvím. S něčím takovým je třeba nejprve přijít. Její partnerka v dialogu Republika, Claudia Kemfertová, se však také otevřeně staví proti střetu názorů, zejména ve větě. Virologové jsou také opravdu zděšeni, už v době, kdy probíhala korona, jak se s tím média vypořádávala, že vždycky všude bylo to pro a proti a pak tam sedí nějaký Christian Dorosten a říká, co se mi to děje, co se to děje, a také se mě jednou zeptal, podle hesla z klimatologii, to tak bylo vždycky, tak a on to nevěděl, že najednou spochybňován ve své kompetenci, jo, přední světový vědec, virolog, kterého máme po celém světě, je pak nějak spochybňován v médiích a tak dále. Tohle všechno nevěděl, nic z toho nevěděl. Je to všechno naprosto absurdní. Zcela absurdní je zde něco jiného. Mkeová a Kemfertová jsou nakonec pro nahrazení věcných, dokonce i protikladných argumentů vírou, svobody postojem a vědy doktrínou. To neznamená nic víc a nic méně než regres německé společnosti do doby před osvícenstvím. To, co na této samozřejmě zdaní financované akci v Berlíně propagují tři vysoce postavení řečníci Jung, Mková a Kemfertová není nic jiného než pobuřující, neboť by to znamenalo úplnou restrukturalizaci, úplné intelektuální vyvlastnění společnosti a konec diskuze a svobody názorů. Ještě více pobuřující je ovšem nedostatek kritiky, skepse, rozporů, křiku a protiargumentů v médiích i dnes ve státě, který je pro Mkovou stále ještě příliš zmatený protože je pluralitní. A teď si dáme Cecílii Jílkovou. Všichni jste Putinovi agenti. Absurdita narrativu na nic se neptejte, bys všechno ví, dosáhla vrcholu. Kdo nevěří, je antisystémový. Tím se mimo systém ovšem přesouvá veškerý skutečný tisk. Absurdita narrativu, na nic se neptejte, by všechno ví, dosáhla vrcholu. Sám útočník v podobných případech ani nemusí vědět, naverbovala ho ruská strana, sdělil ředitel bys Michal Koudelka ke kauze muže z Kolumbie, jehož pokus podpálit autobusové depo v Praze, překazili přítomní zaměstnanci. Žijeme kavku v proces. Muži v šedých oblecích vcházejí do vaší ložnice, aby vám sdělili, že jste ruský agent. Opravdu? Ano, tady to máme napsané, poklepe zavalitější z nich na umouněný zápisník. Ale já o tom nevím, ohradíte se. To nevadí. Hlavně, že o tom víme my. Aby bylo jasno, možná to je všechno náhodou pravda. Možná všechny ty sklady s nábytkem, autobusy a jiné věci zapálili Putinovi agenti nebo cizinci, které najal Putin bez jejich vědomí. Možná ano. Jenže ještě před válkou bylo zvykem a normální se ptát, kde jsou důkazy. I jsou to zpravodajské informace, které jsme odtajnili, řekl mluvčí ministerstva zahraničí Ned Price začátkem února 2022 novináři Matulíovi na tiskové konferenci poté, co bylo oznámeno, že Spojené státy mají informace, že Rusko plánuje zinscenovat vykonstruované útoky ukrajinských vojenských nebo spravodajských sil jako záminku pro další invazi na Ukrajinu. Tak kde to je? Kde jsou ty otajněné informace? Reagoval Matlí. Právě jsem je doručil. Ne, ty jsi vyslovil řadu tvrzení a říkáš, chceš, abychom ti to vytiskli stopru? Protože uvidíš přepis toho briefingu, který si sám můžeš vytisknout. To není důkaz, Nede, to říkáš ty. To není důkaz, je mi líto. Zdá se mi, že by nemělo být nic neobvyklého na tom, že se rusové možná znovu zapojují do té činnosti. To, že to není obskurní, neznamená, že máte nějaký důkaz, že se to stalo nebo že se to plánuje. Znovu opakuji, věci by neměly být mlčky odsouhlaseny jen proto, že jsou vysoce pravděpodobné. Alespoň někteří novináři by se měli ptát, kde jsou ty informace, zkrátka prostě proto, že je to jejich práce, ale také proto, že jsme již zažili několik situací, kdy spravodajské instituce neříkali pravdu. A především proto, aby nám do ložnice nevcházeli muži v šedých oblecích. Bůh je mrtev, ať žije stát. Státem placení úředníci kážou, abychom věřili státním institucím. Věřte vědě, věřte úřadům, věřte učitelům. Ne, že by to bylo lepší, než když jsme museli věřit králi, papeži a biskupům. Prožíváme stále totéž a většina lidí je stále dokola příliš pohodlná přeskoumávat narrativy oficiálních autorit. Děje se to stále znovu a je to tedy normální, kdo nevěří je antisystémový. Tím se mimo systém ovšem přesouvá veškerý skutečný tisk. V systému zůstali jen dotovaní PR copyrightři z hlídacího psa, deníku N, aktuálně a dalších. Časem jich bude méně. Pokud pravdu určuje stát rozhodnutím, stačí nakonec jeden státní tisk, který nikdo nečte. Neboť moc se stále homogenizuje, očišťuje od nesourodého, až každá její část je obrazem moci celé. Až všechny části jsou navzájem zastupitelné, takže periferní buňka moci může prakticky nahradit centrum a také jednotlivé periferní buňky můžete navzájem prohodit a nic se nestane. Aparát moci funguje nevýchylně, sdělil můj otec Ludvík Vaculík, než ho v roce 1967 disciplinárně vyhodili ze strany. Putinovi totalitní praktiky, kdy za spochybňování lockdownu hníje ve vězení na 12 let operní pěvec Vadim Čeldijev. Po zmanipulovaném procesu jsou v podstatě za dveřmi. Přichází nový formát, nebe je modré, tráva zelená, Asáň se ve vězení pomalu mění v zeleninu, a všichni ostatní jsou Putinovi agenti. Jak se vám to líbí? Na řadě je necenzurovaná pravda. Zákon, který povede k likvidaci evropského zemědělství, byl včera schválen jen poměrně těsně. V Rakousku způsobil vládní krizi. Jen těsnou ministerskou většinou prošel zákon, který velmi zásadně poškodí evropskou potravinovou bezpečnost. Na jeho základě bude docházet k rozsáhlému vyvlastňování, zejména v oblastech tzv. Natura 2000. Renaturační zákon předstírá, že slouží obnově přírodních stanovišť a snaží se obalamutit lidi, aby uvěřili, že potřebují žít v neporušeném prostředí pro zelenou dohodu pro Evropu. Ve skutečnosti však zákon vyžaduje, aby zemědělci a lesníci ponechávali obrovské plochy ladem, což ohrožuje potravinovou bezpečnost. Mnoho zemědělců samozřejmě zkrachuje a stále více zemědělských komodit se bude dovážet. I proto EU nedávno uzavřela dohody o volném obchodu s africkými a jeho jihoamerickými zeměmi či s Novým Zelandem. Pro tento zákon nebylo dosud dostatek hlasů, nicméně těsně před hlasováním se ozvala rakouská zelená ministrině G. Veslerová, která proti vůli vlastní vlády se nakonec rozhodla hlasovat pro. Ovšem pro české a slovenské čtenáře jen zdůraznuju, že udělala pouze to, co český minister Hladík a slovenský minister Taraba, neboť oba svorně také pro tento zákon hlasovali. Zákon bývalého eurokomisaře France Timmermanse je považován za nejdůležitější zbývající část tzv. Green Dealu. Proti byly Itálie, Finsko, Polsko, Švédsko, Nizozemsko a Maďarsko. Zdržela se Belgie. Bylo to těsné s nezbytnou většinou 15 států z 65% obyvatel EU. Podle pozorovatelů to bylo pouze hlasování Wesslerové, zelené rakouské ministrině, které umožnilo skandální zákon schválit. I když na první pohled to vypadá, že odpůrci byli v menšině, tak i s Rakouskem už by země, které hlasovali pro, nedávali potřebnou a kvalifikovanou většinu. Právě Rakousko dlouhodobě deklarovalo, že bude hlasovat proti, takže nikdo nečekal, že by zákon přes ministry prošel. Ovšem, pokud by se naše loutková vláda trhla a hladík hlasoval proti, tak by zákon neprošel. Tedy není proč se zlobit na rakouskou ministriní, když i náš lokaj o daně podpořil Timmermansův šílený zákon. Počet obyvatel máme větší než Rakousko, které bylo o ním jazyčkem na váhách. Také by mě zajímalo, co na to lidovečtí voliči, ale i voliči ODS. Kteří většinou s podobnou politikou nesouhlasí. Budou i nadále volit tyto chameleony, kteří hlasují ve stylu, který vytváří dojem, že naší vládě dominují piráti. Jak se se souhlasem srovnají Slováci, je také otázka. Nicméně tyto postoje, jinak mluvím doma a jinak v Bruselu či Washingtonu, známe i od jiných politiků. Otázka také je, jak dalece by případný nesouhlas Slovenska, které je o něco menší než zmíněné Rakousko, které mělo být o ním jazyčkem na vahách, pomohl? Ovšem lid se z pravidla do EU nedívá, většinu zajímá, co se děje doma, i když nás politika, která se peče v EU, ovlivňuje mnohem víc než ta domácí. Nakonec je ještě velmi malá šance, že se něco zvrátí. Rakouská vláda, která svoji vlastní ministriní pověřila tím, aby hlasovala proti, totiž zelenou političku zažalovala a dokonce uvádí, že se dopustila porušení ústavy. Rakouský kancler se domnívá, že Evropský soudní dvůr by měl prohlásit hlasování za neplatné. Tvrdí, že hlasování ministrině je nezákonné. Nicméně ministrině si za svým hlasováním stojí, Včera i hned po hlasování prohlásila, dnes vysíláme signál z Lucemburska, tak to nesmíme pokračovat, rozhodnutí je vítězstvím pro přírodu. Dále prohlásila, že její svědomí ji neomylně říká, že jsou zapotřebí odvážná rozhodnutí. To, že to bude pro Rakousko znamenat například konec sedláků a pasoucích se krav v Alpách, je samozřejmě nyní podružné. Koaliční EVP podává na Gewesslerovou stížnost za zneužití pravomoci, protože ignoruje hodnocení ústavní služby se soukromými znaleckými posudky. Ať je to jak chce, pro EU je hlasování platné, ostatní si musí Rakušané vyřídit interně v rámci vlády, která už bez tak po švestkách končí, nebo již v září čekají tuto sousední zemi parlamentní volby. V preferencích jasně vede opoziční FPE a to s velkým náskokem. Zdá se, že tento poslední průšvih, který poškodí nejen Rakousko, ale i celou Evropu, jim dále přispěje k ještě většímu náskoku. Nyní bude zajímavé sledovat, co na zákon evropští zemědělci. Nic pro ně tak likvidačního zde zatím nebylo. Kdy pak vyrazí do ulic? A co naši zemědělci? Jak se jim líbí hlasování naší vlády? Na to se dá navázat takto. V úterý 18. přinesl portál do Espoze článek Rodi Wilsonové Klimatická agenda pro převzetí světové moci. Likvidace přirozené stravy, experimentální biosyntetické jídlo se již připravuje. Pro naše potřeby využijeme překladu zveřejněnému na CZ24news. Snaha o likvidaci potravinové soběstačnosti není nijak náhodná, stejně jako podsouvání umělých potravin či hmyzu. Postupně se má přejít na takovou stravu, samozřejmě pod záminkou nutnosti plnit klimatickou agendu. To, že tato strava není nijak zdravá a spíš podobně jako experimentální injekce přispěje ke snížení populace, je patrné z dosavadních studií jak umělých, tak vysoce zpracovaných potravin, tak hmyzu. Co nám vlastně chtějí vnutit jako náhražky za přírodní potraviny, které budou i díky podobným zákonům, jaký schválila EU časem dostupné, jen velmi obtížně? Minulý týden měla australanka Kate Masonová prezentaci na biodynamické konferenci v Sydney. Na obrazovce promítla dokument za dokumentem, který podrobně popisoval zapojení národních a mezinárodních vládních a korporátních zájmů, odhodlaných změnit povahu a obsah našich dodávek potravin. Během své prezentace se Mejsnová zabývala syntetickou biologií a syntetickou potravinovou krajinou, technologií, komponenty prosledování, patenty a zdravotními aspekty. Biosyntetické potravinářské produkty jsou falešně propagovány jako výživnější než biopotraviny. Nic z toho není podpořeno zdravou vědou. U žádné biosyntetické potraviny nebylo prokázáno, že je zdravá nebo bezpečná. Důležité je, že experimentování zanechá toxické dědictví přetrvávajícího genetického znečištění, které bude po generace nadále podkopávat zdraví rostlin a lidskou dlouhověkost. Mejsnová promítala na obrazovce dokument za dokumentem s podrobnosti o zapojení národních a mezinárodních vládních a korporátních zájmů, odhodlaných změnit povahu a obsah našich dodávek potravin. Korporace pod páštíkem lesklé fasády signalizace ctnosti prodávají vládám divoce nápadité biotechnologické projekty pomocí klamných módních slov, jako je udržitelný rozvoj, regenerativní zemědělství, Zvýšená odolnost, klimaticky inteligentní zmírňování, dohled nad plodinami, strategický rozvoj, zelený potravinářský a zemědělský biznis, revoluce, transformace a zajištění budoucnosti potravinového systému, nulový hlad, inovace, čtvrtá průmyslová revoluce, zvyšování konzistence, péče o planetu a krmení světa. Zde jsou některé z hlavních lekcí podrobného výzkumu temného světa biotechnologických experimentů a propagace, které v prezentaci předvedla Mejsnová. Jídlo je navrhováno v laboratořích a vyráběno v biosyntetických fermentačních káních a vertikálních farmách. To zahrnuje neregulované úpravy genů plodin a zvířat pomocí úpravy genů CRISPR, o kterých se prokázalo, že mají nepředvídatelné účinky, ale bez jakéhokoliv požadavku na konečné označování potravin. Provádí se také genetická modifikace kořenových systémů rostlin pro zvýšené ukládání uhlíku. Vyrábí se syntetické maso, jako je křepelka vypěstovaná v laboratoři, jejíž geny jsou nuceny se množit pomocí nespecifikovaných genetických promotorů v médiu ječmene obsahujícím prasečí geny. Syntetická křepelka obsahuje také biosyntetické vitamíny a přidané minerály pro vylepšení či spíše napravení jejího nedostatečného nutričního profilu. Toto má být uvolněno k prodeji v Austrálii a popsáno jako bez geneticky modifikovaných organismů nebo bez GMO. Vyrábí se také jídlo z mizího proteinu, jehož výroba je roboticky řízena technologií umělé inteligence v obřích megatovárnách. Ano, tyto továrny se právě staví a získávají uznání a ocenění od UNESCO. Mléko a síry, které nepocházejí od krav, ale z geneticky modifikovaných kvasinek, upravených tak, aby napodobovaly produkci mléka, jsou popisovány jako bez GMO. Všechny tyto výrobky jsou v současnosti financovány australskými vládními partnerstvími s průmyslem a investory rizikového kapitálu. Ozvěna toho, co můžeme brzy očekávat i v Evropě, kde již finišuje výstavba největší továrny na umělé maso a jiné potraviny ve Španělsku. Provádí se sledování potravin pomocí blockchainových účetních systémů od farmy nebo spíše biokádě až po vidličku distribuovaných přes internet. To zahrnuje certifikaci metod výroby potravin, aby bylo zajištěno, že jsou dobré pro klima. To fakticky postoupí kontrolu nad veškerou výrobou potravin a marketingem korporátním a vládním zájmům. V aplikaci našeho mobilního telefonu to bude klamně maskováno, jako byste nyní vlastnili podíl na farmě nebo zvíře a aktivně zachraňujete planetu tím, že jíte etické, bezpečné, nízkouhlíkové, biosyntetické potraviny. V plánu je také 3D tištěné jídlo. Které si můžete vyrobit a tvarovat tak, aby vypadalo jako skutečné jídlo na vaší domácí kuchyňské tiskárně pomocí tekutého barevného ingoustu, vyrobeného z přepracovaného starého jídla, znovu oživeného biosyntetickými přísadami a poté doručeného k vašim dveřím pomocí dronu Walward. Nesmějte se. Šílení biotechnologičtí věci už mají plné ruce práce s jeho výrobou a vařením pomocí laserů a mainstream s jeho propagací. Tento článek BBC, proč se 3D tištěné jídlo stalo mainstreamem, jej popisuje jako zdravější. Báječné. Zemědělská výroba má být organizována kolem budoucích potravinových biohubů, schopných monitorovat a kontrolovat obří farmy. Pomocí dohledu umělé inteligence. Plodiny jsou pak syntetizovány do různých konečných jedlých produktů s malou podobností s původními rostlinami pomocí přesné fermentace. Navrhované procesy výroby potravin už využívají rekombinantní genetické techniky ke spojení DNA z více zdrojů. Produkce geneticky modifikovaných plodin používaných k výrobě biopaliv bude soutěžit o využití půdy s potravinářskými plodinami. Nyní se již provádí také implantování technologických zařízení do krav za účelem sledování a kontroly jejich mikrobiomu v reálném čase s konečným cílem produkovat personalizovaná léčivá mléka. Ano, opravdu se to děje. Globalizace systému produkce potravin zahrnuje modifikaci genů a patentování, ochranu proti škůdcům, hnojení, distribuci a marketing. Zachycení globálního trhu s potravinami je potenciálně nejziskovějším podnikáním na planetě. Každý musí jíst každý den. Vlády v těchto oblastech spolupracují s velkými nadnárodními společnostmi. Poháněno nekonečným povzbuzováním a zprávami Organizace spojených národů. Globální jeden zdravotní systém pro zdraví lidí, zvířat, rostlin a životního prostředí využívá biotechnologické farmaceutické produkty. Toto je další agenda OSN ve spolupráci se Světovým ekonomickým fórem. Světovou zdravotnickou organizací a firmními zájmy, hlavně farmaceutických gigantů, která je navržena tak, aby změnila způsob, jakým pohlížíme na potraviny. Tuto agendu následují vlády, když navrhují národní výživové politiky založené na globálních modelech OSN, o kterých se mluví jako o lepších a výživnějších pro nás. Součástí této agendy jsou plány na nařízení obsahu a nabídky školních obědů. V rámci této široké agendy je výroba vakcín a farmaceutických léčiv v GM rostlinách a u zvířat, jejichž distribuci nebo účinek nelze omezit nebo odvolat. Ano, skutečně se to nyní děje ve stovkách laboratoří po celém světě a mluví se o tom a financuje se to v kulárech moci. Je tu jen jeden malý problém. Žádná z těchto biosyntetických potravin a lékařských technologií není ve skutečnosti zdravá nebo prokázaná jako bezpečná. Růst biosyntetických potravin ignoruje množství výzkumů, které potvrzují, že strava bohatá na přírodní potraviny zlepšuje zdraví a dlouhověkost. Přírodní strava snižuje riziko rakoviny a srdečních chorob zabijáků číslo jedna, zatímco zpracované potraviny dělají opak. Například studie stravovacích návyků 126 000 lidí za 9 let, zveřejněná 10. června 2024 časopisem Lancet s názvem Důsledky ultraspracování potravin na kardiovaskulární riziko s ohledem na potraviny rostlinného původu, analýza kohorty Britské biobanky zjistila, že konzumace přírodních rostlinných potravin snižuje riziko úmrtnosti na kardiovaskulární onemocnění o 13%, zpracované potraviny rostlinného původu zvyšují riziko úmrtnosti na tyto kardiovaskulární onemocnění o 12%. Regály supermarketů jsou po celém světě plné nezdravých potravin, ale spotřebitelům se o nich neříká. Jsme ukolébáni vládními prohlášeními o bezpečnosti a udržitelnosti, laxními předpisy a certifikacemi, které jsou poháněny partnerstvím s biotechnologickými farmaceutickými giganty, potravinářskými konglomeráty a globalistickými organizacemi. Tyto nové syntetické potraviny jsou popisovány záživými a klamavými termíny a vše se bude ještě zhoršovat a lépe kontrolovat. Nic z toho nedává smysl a ani úroveň kontroly se nezdá možná, dokud si nevzpomeneme, čím jsme právě prošli během falešné pandemie. Fantazie se může stát realitou, když jsou informace pod kontrolou. Přesné procesy, které používají ti, kteří vyvíjejí syntetické potraviny, se skrývají za patenty a chybějícími požadavky na označování. Nastal čas tyto požadavky obnovit nyní jsou ještě naléhavější než v domě, kdy se začalo požadovat označování GMO. Připravte se na ochranu našich přirozených zdrojů potravy, přihlaste se k Mezinárodní genetické chartě. Její jednoduchá a přímočará ustanovení stanoví požadavky na označování a ochranu před biotechnologickými experimenty. Jako vždy, když si přečtu nebo slyším něco na to předešlé téma, si vzpomenu na jeden dnes už dá se říci vizionářský film Claude'a Zidiho z roku 1976, ve kterém zářili v hlavních rolích Louis de Finé a Julien Guillomar. Teď už zcela jistě nemusím dodávat, že se jedná o francouzský film Křidílko nebo Stehínko. Ač je dnes už čtvrtek, dejme si pondělní glosu Jiřího Vajgla z institutu Václava Klauze. Myslím si, že stojí za to. Po právě proběhlých evropských volbách se často vášnivě diskutují příčiny jejich mnohdy překvapivých výsledků. Jedním z nich je u nás celá jasný debakl pirátů, dosud vnímaných jako reprezentaci mladé generace. A hlavní představitelé na vyspělém západě dominující progresivistické ideologie, nahrazující v českém prostředí autentické zelené. Zajímavé na jejich rozhodné porážce je to, že to není ojedinělý český výsledek, ale že extrémní levičátská progresivistická ideologie a její reprezentanti zaznamenali těžkou porážku a velký úbytek voličské přízně v celé Evropské unii. Svědčí o tom nejen debakl českých pirátů, kteří skončili v eurovolbách až štěstí, získali pouhých 6,2% hlasů a jediný poslanecký mandát, ale i silné oslabení zelené frakce v evropském parlamentu. Pád z 71 mandátů na 53, což vyjadřuje pokles voličské podpory napříč Evropou. Mnoho komentátorů to vyslovuje dopady Green Dealu a řadou dalších konkrétních příčin. Já se pokusím předložit do diskuze další, trochu obecnější hypotézu, pokoušející se vysvětlit viditelný volební úpadek levicového progresivismu a zřetelný příklon především mladých evropských voličů k anti-establishmentové pravice. To potvrzují volební výsledky ve Francii, Itálii, úspěch AFD v Německu, i fenomén našeho Filipa Turka v čele motoristů. Začnu genezí moderního levicového progresivismu, respektive jeho vzepětím k pozici podstatné součásti politického, mediálního a kulturního mainstreamu na západě, to je především v USA a západní Evropě. Tato levicová svým původem neomarxistická ideologie začala na západě zřetelně dominovat na počátku nového milénia. Byla jednak reakcí na triumf reganovsko-tečerovského konzervativního liberalismu na konci 80. let, jež symbolizovalo vítězství západu ve studené válce, ekonomická liberalizace a globalizace, návrat trhu do centra hospodářské politiky a maximální privatizace. Tato éra přinesla světu ohromný růstový impuls, uvolnila podnikání a dala mu globální dimenzi. Do světového tržního hospodářství byly zapojeny postkomunistické země východní Evropy a Čína, která se otevřela světu a kapitalistickému podnikání, zůstávajíc přitom totalitní komunistickou mocností. Tyto faktory přivedly vyspělé země západu, které byly hlavními hybateli i beneficienty tohoto vývoje, do éry vrcholné prosperity. Přesun materiální výroby na východ a nízké výrobní náklady v Číně i východní Evropě snížily ceny většiny zboží, zisky se přelévaly z východu na západ a jeho uživatelé zažívali éru nebývalého materiálního blahobytu, který vypadal trvalý a věčný. Tomu odpovídala i společenská atmosféra, kterou charakterizoval lehkomyslný nezájem o vytváření bohatství a o jeho zdroje a příčiny, které byly považovány za věčné. Bohatá a spovíkaná společnost přesto nebyla šťastná a začala se vyžívat ve zvláštní společenské hypochondrii, kde si v podvědomí hlodal existenční strach, přesvědčení, že současný blahobyt není věčný. A že hrozí trest boží, přírodní, za hříšný život. Na pomoc přispěchala neomarxistická ideologie, která rozmařilé, spovykané a hypochondrické západní společnosti na přelomu milénia nabídla svá pseudorevoluční a pseudovědecká východiska socialistickou revoluci s diskreditovanou sovětským experimentem a neuskutečnitelnou na moderním západě nahradila koktejlem nových izmů, které odpovídaly životnímu pocitu mladé generace oné výjimečné doby. Byl nerevoluční a dostatečně radikální, jeho apel byl silně morální a moralistní, byl kolektivistický a byl v ostrém protikladu s individualistickou ideologií předchozího období, to je s ideovým světem rodičů a učitelů. Splňoval tedy všechny nároky mladé, revoltující generace. Progresivismus s jeho klimatickým alarmismem, feminismem, genderismem, nediskriminací a inkluzí, spolu s nekompromisní politickou korektností v průběhu uplynulých 20 let, Zcela prostoupil všechny mezinárodní instituce, politické struktury, ekonomiku, kulturu i další společenské oblasti zemí vyspělého západu a stal se skutečným mainstreamem. Jeho hlavní charakteristikou byl jako u všech levicových ideologií nezájem o tvorbu zdrojů společenského bohatství a voluntaristické přesvědčení, že zdroje jsou a vždy budou z hlediska pozornosti vytěsnil člověka a jeho zájmy a nahradil ho abstraktní planetou či přírodou. V jejím jménu obětoval svobodu jednotlivce a nahradili diktátem samozvané avantgardy aktivistů, převychovávajících násilím společnost podle svých kolektivistických pseudovědeckých představ. Celá tato proměna proběhla v průběhu dvou dekád tiše, salámovou metodou, Zajišťována ovládnutím vysokého školství, akademických struktur, médií a politiky, postupnou infiltrací progresivistickými aktivisty a jejich neziskovými organizacemi. Výsledky známe. Postupný hospodářský úpadek západu, život na stále větší a větší dluh, umělé podvazování ekonomik zelenou ideologií, deindustrializace, masová migrace a s ní spojená neúnosná zátěž pro elementární homogeniku společnosti, organizovaný rozklad základních společenských struktur, především rodiny, dramatický pokles porodnosti, neudržitelnost sociálních systémů a tak dále. V polovině třetí dekády nového milénia vypadá západní společnost podstatně jinak než na jeho počátku. Lehkomyslný optimismus ohledně zdrojů je ten tam. Bohatství odplynulo spolu s materiální výrobou na východ, zbyly jenom těžko splatitelné dluhy. Don Kichocký boj za záchranu klimatu a planety si vybírá daň v podobě klesající životní úrovně, ztráty pracovních perspektiv pro miliony lidí, uměle vyvolávané zdražování a růst životních nákladů, likvidují masovou střední třídu, jejíž konzumní životní styl poháněl kola ekonomiky. Dnešní mladou generaci začíná více než klimatický žal charakterizovat strach z bezprostřední vlastní budoucnosti, obavy z nedostupnosti samostatného bydlení, energie a další existenční starosti. Jestliže před 20 lety bylo cool dávat mezi spovíkanými vrstevníky na odiv asketismus, altruismus, okázale opovrhovat životním stylem a hodnotami svých bohatých rodičů a přitom se od nich nechat samozřejmě vydržovat, dnes se situace mění. Neuvědomujeme si často, jak čas rychle letí, z dredatých nonkonformních pseudorevolucionářů se stávají hofráti a dokonce ministři, Progresivismus je už ideologií rodičů a učitelů, kteří nemilsrně vtloukají do hlav nepodajných žáků. Grétě Thunbergové naslouchají nábožně politické celebrity, je jasné, že s ní už žádnou skutečnou revoltu nelze zažít. Voukismus je dnešní establishment a začíná být v očích nastupující mladé generace démódé. Kivadlo již u ní dosáhlo své úvrati a začíná se vracet zpět, i když nelze v žádném případě podceňovat snahu jeho pohyb násilím zastavit. Pro postkomunistické země, jako je Česká republika, je soudobý progresivismus zjevný import ze západu, vnucovaný hlavně přes mezinárodní organizace, především EU, a prostřednictvím progresivistických neziskových organizací, ale i velkým biznisem, který jej aktivně šíří. Pro generace, které zažili komunismus, jsou vouk fantasmagorie absolutně nepřijatelné. Vzhledem k tomu, že tyto země zdaleka nedosáhly úrovně materiálního blahobytu vyspělého západu, ani mladí lidé většinou autenticky nezdílejí klimatické, genderové a imigrační priority dnešní pokrokové západní levice. Tak, jak se západ hospodářsky propadá a sídlí patologické jevy vyvolané progresivistickou agendou, jeho atraktivita v naší společnosti stále klesá. Neúspěch Pirátů proto nepovažují za takové překvapení jako mnozí komentátoři. U nás nikdy nepotvrdili, že by byli autentickou politickou silou s dostatečnými domácími kořeny. Připočteme-li k tomu jejich nevýrazné a málo úspěšné vládní angažmá, opuštění některých konstant původních priorit jako pacifismus, propalestinské postoje, důraz na digitální technologie, Zdá se, že jejich volební propad je logicky trvalý a těžko zastavitelný. Jsou reprezentanty ideologie, která může slavit úspěchy jen za extrémně dobrého počasí, kdy si její výstřelky může společnost chvíli dovolit. Bohužel vstupujeme do těžkého období, kdy o prosperitu a životní standard budeme muset velmi těžce bojovat. A nebudeme v tom sami. Volby v Německu poskytly v tomto směru ještě přesvědčivější obraz. Co k tomu dodat? Teď už jen zbývá, aby vyšli z módy i ti zbylí čtyři z té prožluklé pětikolky. Na závěr tu mám dnes komentář Štěpána Chába. A nebyl by k mání most eurokomisaře pro koloniální bezpáteřnost? Premiér Petr Fiala by chtěl pro Českou republiku v Evropské komisi silné ekonomické portfolio. Nechal se slyšet na sociálních sítích. Mezitím vítězné hnutí Ano André Babiše, které před volbami slibovalo jak konec Green Dealu, tak i ukončení harašení s migračním paktem, vesel jedná s progresivním křídlem Evropského parlamentu, tedy s frakcí Renew Europe. Ano, nebude součástí řešení, ale součástí problému, jak se tak v politice zažilo. Komičnost požadavku, že by Česká republika dostala silné ekonomické portfolio v Evropské komisi, se pere o prvenství s prohlášením, že budeme křižovatka Evropy. Obé je iluze hodná právě politiky. Prázdné řeči, kdy realita ukáže spíš na koloniální bezpáteřnost, než hodnotovou pozici sebevědomého státu uprostřed groupen sexu evropských států na bavorský způsob, kde zákonitě vždy platil a platit bude, že silnější pes. No, však to znáte. Už dopředu vládě Petra Fialy v hluboko sklonu děkuju, že vyšachuje ze hry o trůny v Eurokomisi Danuši Nerudovou a Marcela Kolaju. Záslužný počin, který lze téměř jistotou očekávat. Ač s Josefem Sýkelou to, předpokládám, taky dvakrát nevytrhneme. To můžeme usuzovat z jeho nedávného angažmá při energetické krizi, Kdy jsme na tom jako Česká republika byli nejhůř ze všech měřených zemí a dosud jsme na vrcholu v ceně energie v kupní síle obyvatel. Nebude to dobrý eurokomisař za Českou republiku, protože slouží Německu do roztehání těla. A takových politiků už jsme tam měli přehršel. Ale je dobré se podívat i na opozici, tedy k hnutí Ano které s velkou slávou a velkým dojetím vyhrálo volby do Evropského parlamentu, a to z hesly Česko pro tebe všecko, nebo provoláními, že s Green Dealem a migračním paktem zatočí. To se ovšem s nástupem do prvních vyjednávacích startovních pozic stalo jen další etídou falše té naší milé, tak milé politiky. Klára Dostálová na sociální síti Facebook téměř okamžitě hlásila, že jedná o usazení europoslanců za Ano v progresivně levičátské frakci Renew Europe, tedy ve frakci, která se stala jedním z hnacích motorů jak Green Dealu, tak i migračního paktu. Čekal jsem po volbách s napětím, kdy začne Klára dostálová datlovat na sociální sítě, že jedná z frakcí evropských konzervativců a reformistů o přestoupení nebo vytvoření nové frakce. Nedočkal jsem se. Ano se zatím zařazuje tam, kde bylo doposud. U progresivistů, kteří v případě ano zcela očividně popadli téma voleb a prostě voličům naskládali tak, jak je chtějí slyšet. Ale řídit se podle nich nebudou a ani to neměli v plánu. Taková politika, promiňte mi, snad už nestojí ani za odplivnutí. Ano, kdyby hnutí ANO přestoupilo k frakci evropských konzervativců a reformistů, bylo by na stejné palubě jako ODS. Ale mohlo by plnit to, co slibovalo. Ve frakci René v Europe je to naprosto vyloučené. Výhra opozice. Kulový. Ano si na opozici jen hraje. A přehrává jak herec oblastního. Podle jejich chameleonské povahy jsem si jistý, že by byli schopní a ochotní vytvořit koalici i se stanem, vůči kterému se tak vyhraňují. Hnutí ano je prostě holka prodejná a přelétavá, tedy i nedůvěryhodná. Andrej Babiš už ale rozehrává obojakou hru, kdy tuší, že by měl naplnit nějaké to očekávání voličů. My jsme tam přišli omylem, tam nás dostal nejhorší vyjednávač Telička. To byl největší životní omyl, že jsem ho vůbec potkal a že jsme tam šli. Prohlásil pro TV Nova Babiš o členství v René Europe. Ale zároveň mu cinká v uších sladký vyjednávací tón toho, že ve frakci René by Babišovo Ano bylo druhou nejsilnější skupinou hned po Macronových valaších. Čemu dá přednost? A možná právě teď sledujeme u Babiše jeho osvědčenou metodu, jak se vymluvit z čehokoliv. Já za to nemůžu, já nechtěl kandidovat, já nechtěl do politiky. Telička nás dostal do Renév. V Renév Europe je i hnutí progresivné Slovensko, které má velmi zvláštní požadavky i politiku. A progresivné Slovensko, to je něco jako Piráti a stan říznutý zelenými. S těmi se chce ano držet dalších pět let za ručičku, co předvolební sliby. Nic. Jen hra, která nemusí mít pravidla. V politice tak vlastně nejde o boj myšlenek a vizí, ale o rétorické dovednosti jednotlivých kandidátů. Uhádat to v diskuzi a sklízet hlasy naivních voličů a jet si podle notiček v partu, kde si hnutí ano vybralo tu část zboru, kde jsou očividně kleštěnci. A ti z malých stran a koalic, které se dostali do Bruselu, jen kejchnutí do zglajšantované tsunami středově bezpáteřní politiky jak České republiky, tak i Evropského parlamentu. Ke změně nedošlo a s naprosto minimální odvahou těch našich politiků ani nedojde. Spolupracovat neznamená bezpáteřně poslouchat, jak fialová úderka, tak i hnutí ano ukazují, že poslouchat je pohodlnější a případné nesouhlasné mručení vyřeší nějaký jeho americký amatérský pyroman v pražském depu s vlhkými sirkami, krytý koudelkovým voláním po stětí Putina. Jak už si začínáme zvykat. Toto je jeden z mnoha políčků, které by měly hnutí ano vyhnat od progresivních liberálů, protože před volbami mluvili ale úplně jinak. Jakýsi apel na svědomí, které snad hnutí ano má, a naplní tak očekávání těch, kteří jej volili. Já si dovolím jen malou glosu k závěru tohoto příspěvku. Nenaplní, protože žádné svědomí nemají. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí se těší. Ovšem dáli Bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.